takovou zásadu, že když jsem naštvaná, že jako netočím, nebo když mám horší období, fakt jako netočím, protože měla jsem pocit, že se nevyplácí se otevírat jako internetu v době, kdy je člověk jako křehký a jako nedaří se mu, ať už psychicky nebo cokoliv, jo. Je lepší si počkat, dát si ten náhled k tomu a pak to jako převyprávět trošku třeba i sarkasticky a tak dále. Nicméně teď se nacházím v období, který je fakt jako takový intenzivní. Co to znamená intenzivní? Teď je období, kdy se vlastně bojuje o pár míst na střední škole v druhém kole. Jo. Je to lítý boj a já bych to přirovnala asi k tomu, že by bylo jednodušší s posraným tancovat. Jo. Je to strašně strašný. A vlastně já jsem se tím nechala během pár posledních dní úplně jako zdeptat. Jsem si sedla, řekla jsem si tak dost. Jsou věci, které můžu ovlivnit a které fakt ne. Jako můžu ovlivnit to, že půjdu někam podat přihlášku, že to půjdem zkusit, ale dál už to neovlivním. Takže vlastně to za mě jakoby spadlo a přistupu k tomu prostě jako výsadkář. Jo. Přijdu, podám přihlášku, nebudu na poštu, podám přihlášku, čekám. Víc neudělám. Můžu se nervovat, jak chcete. Jo. Ale ono se to říká, že jo, a všichni na hlavu z hůru, to dobře dopadne, nemusí to dobře dopadnout. Jo. Já myslím, že lidi, kteří dávají tady si takový ty rádoby pozitivní rady, vůbec s tím nedochází. Že. Problém není v nedostatku naděje. Problém je v tom, že prostě je převis, obrovský převis žáků v Praze a prostě ta místa v těch školách nejsou. Takže jenom, že to není výmysl, je to pravda, děje se to a my jsme teď v té fázi, jo, že se to prostě děje. Ale kdyby jenom to, já jsem prostě byla na nervy, protože bylo hodně věcí takových nejistých, že jsem video, který vyjde před tímhle s tím, a odkrývá, že jsem si vlastně našla novou práci, nebo že přestupu do nové práce. Já jsem včera podepsala pracovní smlouvu a tam ze mě spadl konečně ten stres, protože odcházím do hod. Potřeba jsem taky vyřešit se současným zaměstnavatelem, že prostě skončím koncem června a potřeba jsem podepsat tu novou smlouvu. A bylo to takový, že taky tam vznikají takový tlaky, jako je to takový prostě nepříjemný kolik po tak dlouhé době, že měníte práci, takže to je velká změna, ale prostě jsem ráda, že tu smlouvu podepsanou mám. Já mám nějakou čí v hlavě. Bylo toho tolik, co jsem řešila jako dílčích věcí, že prostě jsem si říkala, ne, ať něco se ustaví. Včera jsem třeba dokonce psala Svět podle Evy, jo? Protože byly dny, kdy jsem nebyla schopna psát, se 14 dní se nepsala. Prostě to nějak nešlo. Já jsem si potřeba odpočinout od toho všeho a navíc byla jsem i o víkendu na veletrhu Svět knihy. Takže jsem konečně jako nějak žila kulturně, tak jsem se snažila spíš být venku a jako nevěnovat si ty knize, protože jsem měla přeplněný buffery. A už jsem se chtěla, nejsem schopna ani jako vnímat někoho souvisle. Prostě už jsem vypadávala z toho, co mi to říkal už v půlce, prostě jako co, nechte mi bejt. Nebyla jsem schopna prostě přijímat informace, takže jako v tomhle jsem stavu jako nejde psát. Ale včera tím, jak jsem se trošku odplavila mraky stresu, tak jsem byla schopna psát. A dostala jsem se v té knize do takové fáze, kdy se k tomu budu muset vracet, protože no, to je jedno. Já bych tady musela ten děj fakt takový splatit, jo. A teď jsem si do toho trošku už, jako jsem si říkala, musím toho přemýšlet a není to prostě... Mám tam takový prostě složitější pasáž, kterou musím nějak překonat, nějaký vymyslet, jo, aby nebyla trapná, nebo aby to bylo uvěřitelné, asi takhle. No tak, ale to jsou hezký starosti, protože to je to, co můžu já ovlivnit, jo. Takže proč já se budu stresovat po tomu, jakým způsobem Eva odstraní nějaký tělo. Já si to můžu ovlivnit, jak chci, já to tam nemusím ani dát, to můžu přepsat tu pasáž. Takže to mi ten rozdíl, jako mít věci pod kontrolou a pak jsou tady prostě věci, které nemůžu mít pod kontrolou, i když bych strašně chtěla. A to samozřejmě frustrující, že nemáte, není to hmatatelné, nemůžete prostě jako to ovlivnit, i kdybyste chtěli jako do toho dát kus nějakého osobnostního rysu, prostě tak je to s podáváním přihlášek nechodí. A no nic, jako tady já jsem už o tom mluvit. Já dneska jdu na terapii, což se docela hodí, protože na terapii se nebyla jako 2 měsíce. A asi se to bude dneska hodit.
takže to bylo takový zmatený jako povídání, ale jenom pokud se na to dívá někdo, kdo prožívá podobný období, co se týká střední školy, tak se na to k němu jako promluví, že ten chaos, jak jsme prostě úplně z toho rozkokocení všichni a soucítím se všema, kdo tím prochází, protože fakt jako vítejte. Tak já se snažím pořád jako sklidnit a já vím, že jedu na terapii a nic nejde a stejně mi jede trošičku úzkost, poznám to. Ale vlastně se říkám, že dneska tam budu moc shrnout spoustu pozitivních věcí, jestli možná paní doktorka zblázní jo, z toho. A uvidím, co tam za mě ještě vypadne, pokud se díváte na ty videa pravidelně. Tak víte, jsem avizovala. A to jsem fakt dělala účet bez vrchního, že bude tenhle rok velká změna. Já jsem cítila v kosti, že ta velká změna bude práce. Já jsem s tím koketovala už nějakou dobu. Ale třeba se našlo něco, co mě přesvědčilo, že ještě není ta správná doba. Vůbec se nevěděla, jako jestli mě pálí dobré bydlo nebo tak. Ale pak prostě přišel ten moment, kdy já jsem si řekla, že musím jako být, musím prostě zkusit něco nového. A vlastně, že ten moment mám za sebou, jsem na ně hrozně dlouho čekala a ten přišel. A je to jenom proto, že jsem fakt netlačila na plno, nechala jsem tomu volný průběh. Jo. Prostě to se všechno tak, já teďko nechci být detailní, protože až budu v nový práci, jo, uvidím. Ale já mám pocit, že se potkalo tolik věcí, které se potkat prostě měly, že jak to krásně do sebe zapadlo. Já jsem z toho úplně nadšená. Ono mě to pustí, jo, to nadšení, znáte to, ale všude chleba o dvou kurkách. Ale jako fun fact, jenom ty detaily, nebo jak všechno vlastně takový ty anděle stály prostě při mě ve spoustě jiných věcech. Wow, já si to fakt zasloužím. Vrátím se ještě zpátky k těm středním školám, ale ne kvůli tomu, že to jsou střední školy a co se kolem toho děje. Jediný vlastně pozitivní, když to nazvu pozitivní, nevím najít to lepší slovo, který u toho, nebo to jediný pozitivní poznatek prostě pro mě je, že to nejsem jenom já, kdo se cítil zahambený, frustrovaný, zklamaný, vyšiloval, hroutil se, plakal prostě potají v samoobsluze nebo doma. Že tohle prožívají všichni ty rodiče, že nejsem já ten blázen, že tohle jsou prostě emoce a my bychom se za ně neměli stydět. Prostě to mě usvědčilo v tom, že nejsem jiná v tom, že bych byla psychicky labilní nebo tak. Nejsem, jsem velice silná, ale prostě tohle to by sejmulo každýho. A sejmulo nás to všechny. Takže to jsem jenom chtěla říct, že pokud mají do pocit, že to přeháníme anebo dramatizujeme, tak je to váš pocit. Místa jsem si zhruba co třeba týdny, nevím, ten čas strašně letí. Jsem se radovala z toho, že mám novou práci. Tady bylo to velké oznámení. Když to shrnu, tak já vlastně od půlky dubna, nebo od začátku dubna vlastně žiju tak jako z podstaty. A dneska je, já nevím, asi 18. května. Můj život prostě se najednou slil do různých dní, které byly tak jako vypjatý. Není to slušné zhovořit s brýlemi, je to neslušné. Já jsem si vlastně celou tu dobu stěžovala
pár dní jsem probrečela, pak jsem se dostala do fáze, kdy už jsem brečet ani nedokázala. A teď jsem ve fázi, kdy už si nedokážu jako ani úplně radovat, že to jako přijde. A co je ta velká radost dneska? Mám důvod se dneska radovat. Prostě ty poslední týdny byly peklo, jak jsem mluvila o tom v předchozím vstupu, v minulém videu, a nevím. To peklo se mi druhé kolo přijímacího řízení na střední škole, blablabla. Prala jsem se jako lvice. A byla jsem rozhodnutá ten boj prostě dohrát do konce. Chtěla jsem zvítězit. Nicméně, pak se objevil prostě anděl strážný. Mě vůbec nedošlo, že takový moment by mohl nastat, že by mě mohl někdo pomoct. A ozval se prostě jednoho dne anděl strážný, který mě nasměroval na jednu školu, kde je šance, že děti budou ještě brát. Je to zkrátím, prostě jsem byl dneska přijat na střední školu, na maturitní obor, na státní školu a mě teď dochází spoustu věcí. Že už se nemusím každý ráno budit s tou deziluzí, s pocitem zoufalství, co bude, jak to bude. Že už si nemusím představit, jak jdeme na pracák. Ale dobře, i kdyby jsme tam skončili, tak přece ten rok, co kdyby ten rok nic nedělal, by doma strašně zakrnil. Už si nemusím budit vynervovaná, už ty nervy jsou prostě, už je tomu konec. Já si konečně můžu zase soustředit na sebe. Vrátit se do nějakého režimu, sklidnit se. To je krásný pocit, satisfakce, já jsem ráda, že to tak dopadlo. Protože, jak říkám, mě samotnou čeká spoustu změn, já se potřebuji soustředit na sebe, budu přecházet zanedlouho do nové práce, budu čumět jak puk, budu se učit nové věci, bude to všechno nový a bude to úplně jiný. Bude to lepší určitě, to věřím. Ale i tak to bude masakr a potřebuji, aby se, a pomalu vidím, že se ten režim u nás doma zase začne vracet do původní podoby. Muž se brzo dozdraví s kolenem operovaným a prostě si to zase všechno sedne a pojedeme dál. No a já na tom místě to už jenom dotočím. A ještě dodám, že jsem vlastně ráda, že se zase můžu vrhnout do psaní, že svět podle Evy pro mě začne být zase svět podle Evy. Že se do ní můžu plně ponořit, protože tentokrát, když jsem psala, tak jsem měla pocit, že to jako se za ně tolik nesype. Ale spíš jsem, jak jsem byla přehlcená, tak jsem vymýšlela paradox, nějaký strategičtější věci. Až nakonec jsem dosáhla bodu, když jsem si říkala, radši napíšu svému redaktorovi. Říkám svému, protože už prostě bude redigovat podle mě mé kniha až do důchodu. Že jsme se na sebe už tak jako napojili a on už jako mě zná, tak prostě mám pocit, že jako jo, tam už jako jede to sladěný a ta spolupráce je skvělá. Tak jsem mu napsala, jako v jaký fázi jsem a co jsem tam zakomponovala, co si o tom myslí. Prostě jsou tam, je tam pár věcí, do kterých jsem se pustila a možná jsem se u některých pustila tak trošku na tenký led. Tak jsem si jako chtěla ujistit, jak on to vnímá. Už mi odepsal, tak já si to ještě jenom přečtu, protože jsem to četla ráno. Ještě celá, když jsme nevěděli, jak to škola dopadne. A proto se zařídím. A každopádně chci pokračovat v tom příběhu dál, protože se blížím ke třetí části, což je úplně fantastický. Přesto inferno, kterým jsem se prošla. A celá moje rodina. Přes ten masakr, jako těch změn, nová práce, jako operace, škola, že jo, prostě strašně moc změn se změní v naší rodině, strašně moc věcí se prostě jako mění. Tak jsem vlastně poměrně dost daleko v té knize, jo. Dost daleko. Vlastně už se blížím půlce, tam jsem chtěla být třeba někdy v létě a máme 18. května. Což znamená, že se třeba v létě budu moc dát pauzu, nevím. Nevím, ale oni ty dlouhé pauzy mezi psaním taky nejsou dobrý. Nicméně já se jenom obávám, že to jako třeba dopíšu, nebo obávám, proč to říkám? Já si jenom myslím, že třeba to dopíšu do konce léta a pak budu třeba 2 měsíce fakt jako se vracet k nějakým pasážím, protože prostě je to fakt propracovanější kniha. Pustila jsem se do hodně velký věcí, to se asi opakuju, možná jsem to někdy zmínila. Takže s tím ještě hodně práce, ale mám mraky času, byla to dobrá volba, jsem začala psát fakt takhle jako z kraje roku. Ne po papírovém drakovi, ani jsem se nenadechla. Ale v pohodě, ty kráso. Prostě když to shrnu, tak všechno, ale úplně všechno, totálně všechno do sebe tak nádherně zapadlo a tak skvěle se vyřešilo. Prostě to dopadlo, jak nejlíp mohlo. Kdybych tohle věděla,
tak se samozřejmě tak nervovat nebudu, ale stejně to byl zajímavý proces, když jsem přirozenou cestou došla k tomu, že musím chránit sama sebe, své zdraví, psychický, fyzický a že nemá cenu se nechat zeptat, když jsem se nechala, pak jsem se dokázala opět sama sebe jsem dokázala z toho dostat, zachránit se prostě, podat si tu pomocnou ruku a říct si, hele, tohle ne. A nakonec vlastně, když jsem tohle udělala, tak se to tak uvolnilo na všechny strany. A pak přišel prostě moment, kdy se vyřešila i ta škola. Ne, tomu už nic neřeknu, protože tomu jsem řekla o dovolení a nikam nejedem. Díky všem. Díky vám všem, kteří jste mě podporovali, sledovali tuhle šílenou cestu. A závěrem možná můžu prozradit, kde vlastně budu pracovat. To je na to. Zmínila jsem vlastně v předchozím vlogu, že se mi podařilo najít si práci, která mě přiblíží do světa knih. Já jsem opravdu narazila jednoho dne na inzerát, kde Grada Publishing hledá někoho do marketingu a PR. Asi jste postřeli, že existuje nějaké vydavatelství Grada, protože to je obrovské vydavatelství. Já si ho pamatuju, ještě jsem se dala na gymnáziu, jsem měla učebnice, které vydávala Grada a tak dále. A já se budu starat o beletry, budu propagovat vlastně knihy autorů, kteří píšou beletry, asi jedním z top autorů, které vydává Grada, je Robert Brinza. Ale já tady dneska nechci jít do detailu knih, protože si myslím, že následující vlogy, které už nebudou o tom peklu střední škol a o všech těch změnách a o tom intenzivním období, to bude zase jinak intenzivní, ale bude to hodně už o knihách, takže vlastně to bude o mých knihách, o tom světě knih prostě, zase tak trošku z jiného pohledu. Takže já jsem ráda, že se nám to tady hezky tak jako ustálí a jsem strašně ráda, že se to podařilo, protože prostě bude super, ne? Bude to takový kreativní, bude to takový akční, budou tam eventy. Prostě já jsem to potřebovala, doufám, že budu mít i šanci si třeba něco odmoderovat na nějakých akcích s nějakým autorem nebo a tak dále. To je to, co já prostě potřebuju, to je to, co mě naplňuje, baví. Nebo aby to nevyzněla, nejsem já tak přehraně akční člověk, ale mám prostě ráda, když je to tvůrčí, kreativní, nemám ráda, když mě někdo stresuje věcma, ty vlastně dělám jen tak, aby byly pro něco, aby to bylo hotový, tak pak to stejně po mně někde v té korporaci zůstane, už nejde nepoužije. Mám ráda dělat věci prostě, za kterýma je vidět nějaký výsledek a poměrně brzo a taky dost funguje na pochvaly. Mám to ráda, když prostě pak mě řekne, hele, to bylo super, tyjo, to pomohlo, mně se to líbilo. Kdyby přišel nějaký autor, řekl, tyjo, Terezo, ty si tak dobře zprovokovala tu moji knihu a blablabla. Prostě tohle mě baví. A co mě nejvíc baví na tom, to, že ty lidi prostě tam jim nezbývá nic jiného, než fakt jako makat na tom, aby se té firmě dařilo, protože jsou vlastně tam takhle motivovaný, to tam takhle nastavený, vy prostě musíte za tou prací mít nějaký konkrétní výsledky. A ne, že prostě někdo přijde do práce, má tam tu svoji židli, chodí si tam vlastně pro ten plat. A vlastně tam půl den nikomu vysvětla, proč to nejde. Já už tady z toho mám plný zuby. Plný zuby. Ale já jsem si říkala, se k tomu nebudu vracet. Prostě jsem ráda, že ta změna nastala a moc se na to těším, i když já říkám, všude chleba o dvou kůrkách, nedělám si iluze, že tam nepřijde nikdy nějaký den, kdy to bude náročný, ale jak sami vidíte, tak ten život si moc s náma jako nediskutuje dopředu, jako jak to chceme, že jo, prostě to přijde, jak to je a vždycky je důležité, jak se tomu člověk postaví. Tak jo. Musím to projít. Vlastně jsem snad měsíc a půl pořádně nebyla ze psem, já jsem furt někde lítala, furt jsem někde něco zařizovala. Konečně se můžu asi věnovat sklidně naší krásné fancy, která prejela za Slovenska, hej? Tak jo, zas už bylo. Čaute. I heard from the heavens.